Ahojte, tady Jenny. Dneska je 9. března a to znamená, pokud na to koukáte jiný den, tak už není 9. března, ale pokud na to koukáte teď, jak jsem to vydala, tak dneska je 9. března a narozeniny neboli výročí slaví někdo, kdo mě doprovázel celý můj život a byla to panenka Barbie. Panenka Barbie totiž na americký trh vstoupila 9. března roku 1959 a vymyslela ji Ruth Handler. A kdo to byl? Byla to manželka spolumajitele firmy Mattel. Mattel do té doby vyráběl pouze hračky, jako byly plastové židličky, nádobíčko a tak. A moc to netáhlo. A právě úžasná žena, což je taková ironie, že zrovna Barbie má narozeniny po dnu žen, tak tahle úžasná žena vymyslela něco revolučního. Do té doby byly panenky pouze jako miminka, mrkačky a tak. A Ruth Handler přišla s renovací. S panenkou, co má tělo dospělý ženy. Právě inspiraci na tohle viděla v německém časopisu, a bylo to podle panenky Bild Lily, a ona na ní koupila vlastně ty práva a dá se říct, že ji takhle jakoby přetvořila k obrazu svému a pojmenovala ji po své dceři Barbaře Barbie. A jelikož já mám takovou tradici, každý rok si 9. března koupím jednu z Barbie panenek, abych tím tyhle ty její narozeniny oslavila. A jelikož jsem to říkala Nikymu, tak mě Niky překvapil a když šel cestou domů od doktora, stavil se v hračkárně a koupil mi jednu panenku Barbie, což já naprosto obdivuju, neboť se trefil do panenky, kterou nemám a u mě to je jaksi složitý trefit se do panenky, kterou nemám, takže Nikymu moc děkuju za to, že takhle můžu udělat zase svoji starou tradici a spousta lidí mi říká, že když toho vím o Barbie tolik a mám jí tak ráda, mohla bych někdy udělat nějaký povídací video, tak jsem si řekla, dneska je ideální den. Takže my si společně rozbalíme tuhletu Barbie extra. A ještě bych chtěla říct, že spousta lidí si tak slangově naučilo říkat panenkám Barbíny, ale ne každá panenka je Barbie. Barbie je přímo značka, kterou vlastní firma Mattel a je to označení pouze pro tuhletu Mattel panenku, která má prostě na krabici Barbie, což je zdrobnělina jejího jména. Barbie se celým jménem jmenuje Barbara Millicent Roberts. Takže my se spolu jdeme Barbarku otevřít. Tady je takové zajímavé otvírání, že sem vlastně strčíte prst a tím by se měla oddělit ta papírová část od plastový. A jinak panenka Barbie je ještě zajímavá v tom, že kritiky byla hned odsuzována. Tvrdili, že děti si nikdy nezamilují panenku s tělem dospělý ženy a že to bude prostě propadák. Ale jak moc se mýlili, asi už tušíme, jelikož je rok 2023 a Barbie je furt jedna z nejoblíbenějších panenek světa. Malé děti si ji zamilovaly. Bavila je ta představa, že jednou vyrostou a budou z nich taky krásné ženy, co se prostě budou oblíkat a tak. A zároveň je Barbie strašně kontroverzní v tom, že prej ukazuje dětem, že mají být vysoké, štíhlé, blonďaté a nalíčené, což vůbec vlastně Barbie nepodporuje, ba naopak. Barbie od určitého roku právě vyrábí panenky i ze plnoštíhlejma tvarama, což náhodou Miniky vybral plnoštíhlou panenku, takže můžete vidět, že tahle ta panenka je oproti klasické Barbie plnoštíhlá. Tady vám když tak dám obrázek na porovnání, jak vypadá klasická a jak vypadá plnoštíhlá Barbie. A plnoštíhlá Barbie má takový ty klasičtější tvary běžné ženy a podle mě je to úžasný krok. Pak Mattel vyrobil ještě spoustu dalších panenek, dokonce i s handicapem. Je Barbie na vozíčku, kterou vlastním, je Barbie s protézou nohy, kterou vlastním a jsou i Barbie třeba s naslouchátkama a tak dál. Jsou i Barbie olympioničky a jedna z nich je na vozíku. A přitom prostě Barbie zůstává pořád krásná a úžasná a tím malým holčičkám vlastně říká, že nezáleží na tom, jak vypadáte nebo jaké máte problémy, i tak jste krásná žena, protože jste prostě svá a každá žena je krásná. Jsou i panenky, dokonce vlastně i panenku, co má onemocnění kůže zvanou Vertigo. A já právě miluju tyhle ty výjimečný Barbie. A právě, že postupem času už mě úplně začala nudit taková ta klasická Barbie s úplně s tím smiley, milý obličejem,
což panenky Barbie se taky řadí podle tvářiček. Jsou Barbie, co se nazývají prostě milí, protože prostě jsou usměvaví a takový prostě milí. Pak jsou divy, meký a všechno to je vlastně o formičce, v který je vylitá ta guma, z který pak udělají hlavu. Každá ta formička má prostě svůj název a svůj rok výroby. Někdy prostě můžete koupit panenku v roce 2023 a ona vám bude mít na krčku třeba rok 2000, nevím, třeba i 1997. A není to, že vlastně tu panenku v tom roku vyrobili, ale že v tom roku vyrobili tu formičku. Takže to je taky něco, co strašně lidi mate. A pak to vydávám často na bazarech, že tam je prodám panenku z roku 1990, strašně stará, sypte mi prachy a přitom to je jenom stáří té formičky, která se dodnes používá například. Takže to je taková věc, co často mate. A snad i díky mně teď už budete vědět. Tak, panenku už máme vyndanou z plastu. Já se občas chovám trošku feministicky, i přesto, že jsem transgender žena a prostě stojím za tím, aby ženy měly stejné pracovní prostě příležitosti a všechny ty benefity, jako mají muži, včetně platu, což je taky věc, za kterou bojuje sama panenka Barbie. Panenka Barbie bojuje proti diskriminaci, proti rasové diskriminaci, genderové diskriminaci a prostě všemu možnému, protože Barbie se na tomhle fakt dává záležet. Dokonce i Barbie, která je transgender, jsou Barbie, které jsou nebinární a ta transgender Barbie je vlastně podle herečky, která hrála v Holky za mřížema. A takhle vypadá panenka, kterou jsem teda spíš já dostala od svého Nickyho, kterou mi sám koupil a musím říct, že je úžasná. Má takhle svítivě žlutý botičky, bílý šortky, batikovaný tričko, ledvinku a bundu. Což já jsem zrovna před pár dny říkala, Niky, já nemůžu jít fotit ven panenky do lesa, je tam hnusně a mý panenky nemají žádnou bundu, takže až půjdeme, můžu si vzít tuhletu. A samozřejmě panenka Barbie je známá tím, že má u sebe vždycky hromadu doplňků. A tahle panenka má u sebe skateboard. A sluchátka, které jsou ve stejné barvě jako její boty. A tady jsou sluchátka panenky Barbie. A ještě měla v krabici, taky to rychle přestřihnu, mazlíčka. A tahle tam měla dokonce dva mazlíčky. A byly to tyhle ty dvě koťátka s korunkou. Panenka má ještě takhle krásný stříbrný náušnice. Power, girl power, což je vlastně to, o čem mluvím, Barbie bojuje za ženský práva a tak prostě panenka má náušnice s nápisem ženská síla, má nádherný modrý vlasy, takhle kudrnatý, s drdulkem, je pihatá, protože Barbie ukazuje, že žádný znamínka ani tak nejsou vada na kráse, ale zároveň je to to, co vás dělá výjimečnou a krásnou a mně se koncept Barbie strašně moc líbí. Dřív Barbie byly prostě všechny jenom štíhlé, krásné, povětšinou byly jenom blondýnky, brunetky a jedna afroameričanka a v poslední době se tohleto strašně moc rozšířilo a panenek Barbie je celá hromada všech barev, tvarů a prostě Barbie udělal úžasný pokrok a já ji naprosto miluju. Tak to by bylo všechno, co jsem vám dneska chtěla říct. Pokud se vám videa, kde mluvím o panenkách, líbí, napište mi to do komentářů, někdy vám můžu podrobněji ukázat různé tvary hlaviček, tvářiček a můžeme si povídat takhle častěji, mě to třeba baví a já se s váma teda zatím loučím, loučí se s váma i moje nová Barbie a vše nejlepší přeju panence Barbie k jejím narozeninám.